Tak, pěkně vás zdravím, poprosím tam o ty dveře a vítám vás na dnešní přednášku z úvodu do humanitních věd a studia vzdělanosti. Pořád ještě držíme ten návštěvní průměr na neuvěřitelné úrovni, což mě velmi těší a stimuluje. Vzhledem k tomu, že jsou obsazeny i balkony, puste jim tam někdo zářivky balkon v rohu, jo? Ať tam mají hezký světlo. No už to svítí, podívejte, jak luxusní poměry tady můžete mít. Ono to bývá zasunuto kvůli tomu, že lidi, kteří tam chodí spát, jim to svítí do očí. Jo? Ale dosáhli jsme hranice referátu 1100, už je překročeno. To je strašný. Jo? A teda je to strašně dobře, ale taky to klade na ty opraváře a zejména na moji ženu tlak úplně nesnesitelný. Přičemž vůbec vás nepřemlouvám, abyste zvolnili tempo, naopak. Já se pokusím mobilizovat rezervní síly a povolat do zbraně další opraváře, ale je to radostné a byl bych rád, kdyby to, co teďka řeknu, možná trochu usnadnilo vaše potíže. Především, pokud vybíráte ty články z té čítanky, jo, tak se rozpoutal takový souboj o to, abych řekl, který text si máte kdy připravit, a jo, abyste to chápali důsledně jako lídry. Tato myšlenka není dobrá a jako nezvítězí. Jo, jako můžete i nadále psát ten text jakýkoliv. Samozřejmě to, že teďka se nějakou dobu držíme na tom protikladu nebo souladu, respektive souladu a protikladu Platona a Aristotela, vyzývá lidi, aby ty tři texty, které tam jsou z Patočky, jste si udělali, a Eliška vám správně poradila, že těm třem textům máte rozumět jako třem článkům. Jo? Jako, kdo to udělal už, tak je daleko a má pocit, že třeba to, co budu dneska říkat, už je opakování. Jo? No, tento pocit by byl báječný. Jo? Kdybyste tomu rozuměli takhle, tak pro vás všechno bude snadný, protože vlastně to, co máte teďka pochopit, je, že ten problém nastolený Platonem a Aristotelem se potom vlastně furt jenom v nějakých jiných formách opakuje nebo znovu tematizuje. Ta řešení jsou potom různá, ale to je to, teď jste tady, kdo tu byl na tu Millerovu přednášku přede mnou, to musel být moc pěkný, Karel je machr, a jo, my tady sledujeme ten rozumějící přístup, hermeneutiku, jo, a ta je buď platonská, nebo aristotelská. Vulgo kladívko řečeno, u Platona je věda, říká se jí péče o duši, probíhá ve třech okruzích, jak jsme si říkali, a je deduktivně vytvořena. Vychází od jednoho, ale to jedno je tady chápáno jako to nejvyšší a jako odvozuje se jednotou metodikou, které se u Platona říká diairesis, dělba rodů. A to je matematická záležitost. Všechny deduktivní systémy, které budou kdy v dějinách vědy a filozofie odvozeny, jsou v tomto smyslu platonické. U Aristotela, jak si teprve vlastně dneska budeme ukazovat, je tomu v jakémsi smyslu naopak,
protože u něho není matematika vzorem. Aristoteles se pokouší o vědu jakožto klasifikaci, rozdělení do tříd. Aristoteles byl velmi dobrý pozorovatel a uměl vymýšlet různá kritéria třídění. Jedno takové aristotelské kritérium na ukázku. Jo? On rozlišil živočichy na ty, kteří mají víčka, a ti, kteří nemají víčka u očí. Jo? To je bláznivý kritérium, jo? Protože některý zvířata, který my víme, že jsou ptáci a stavci a jo, a tamty jsou zase plazy, spadnou do špatných kategorií. Ale u Aristotela tenhle ten postřeh je v tom, že zvířata, která nemají víčka, se nemohou oddělit od světa. Jo? Jako nemohou zavřít oči, musí se furt čumět na ten svět, jo. Venku je tma, oni pak nevidí nic, nebo naopak, jo. Když je venku světlo, nevidí nic, ale furt čuměj, jo. Aristoteles řekne, ona, tato zvířata nemohou snít. My máme víčka, jsme skleropotamoji a tudíž můžeme snít, máme fantazii a tohle je pro nás důležité. Tohle je epizodka. Jo? Když se na to podívá dnešní systematický zoolog, tak se spíš rozčílí. Jo? Ale my teď rozumíme, že takovýhle klasifikování není úplně bez smyslu a také tohodle příkladu se chytil Jacques Derrida, jo, a udělal z toho velký výklad filozofický, který já tady teďka nemohu opakovat, i když bych to udělal rád, ale to až někdy v budoucnu anebo v jiném životě. No, aristotelská metoda je tedy metoda, které říkáme indukce. Převahou. I když Aristoteles vyrostl z Platona, jo, tak ta jeho metoda je opačná. On vychází od jednotlivých případů, srovnává je mezi sebou, třídí je a pak z těch výsledků toho třídění vytváří nějaké závěry, vytváří nějaké struktury, kategorie. Jo, tak se jmenuje dokonce jeden Aristotelův spis a to kategorie, to je takové řecké slovo, Patočka říkával, kategorie to jsou takové řecké šuplíčky na věci. Jo, jako máte doma nějaký psací stůl nebo kartotéku a vy to, co patří do toho horního šuplíku šoupnete a dáte mu nějaký jméno a pak tam dáváte všechny ty věci, které tam patří. A ty, které jsou trochu jiný, dáváte do toho šuplíku pod tím, dáte mu nějaký jméno a takhle si to všechno srovnáte. Pak přijdete na to, že je potřeba provést klasifikaci a vyměníte mezi sebou ty šuplíky. Proto je dobré v té kartotéce mít ty šuplíky vyměňovací a uděláte si v tom pořádek. Jako, můžete to udělat tak, že se stavíte ty, který jsou nejdůležitější, budou nahoře a ty nejméně důležitý budou dole. Jo? Vzpomínáte si, že jsem tady říkal, že to slovo pro nejdůležitější část Aristotelova filozofického systému, když to jeho žáci dávali dohromady, to velké dědictví, které bylo v policích, v papírových svitcích, tak rozstřídili ty věci, které mohli rozstřídit tematicky. Jo? A pak jim zůstaly ty věci, které byly nejdůležitější, a nevěděli, jaký by tomu dali jméno. Aristoteles sám tomu říkal proté filosofia, první filozofie. Jo? No a pak Andronikus Rhodský navrhl, že by se tomu mohlo říkat ta metafyzika.
Protože ono to bylo v té policii položený vedle těch spisů o fyzice. Teda vedle. My nevíme, jestli vedle nebo nad, protože meta znamená i to vedle, i to nad. A pak se ta tradice vyvinula tak, že jedna skupina badatelů překládá to meta jako, že to je víc než fyzika, jo, že to je vyšší věda, a ta druhá část badatelů, která nemá ráda Aristotela, ta říká, že metafyzika to je to, co je úplně vedle. Jo, takhle si to dobře zapamatujete, ale je otázka, jestli to bylo tady nebo tady, a je to úplně konec konců jedno. Jo? Andronikus Rhodský nic nevymyslel, jenom tohle, ale přesto se mu dostalo té cti, že ho takhle opakovaně citíruju a i jiní ho citírujou v této souvislosti. Po nás asi nezůstane ani tohleto, no, ale to je úplně Putna. Vidíte, Martince Putna se teďka odchásl, že jsem ho tady citoval, ale to je shoda okolností. Pamatujte si, že Aristotelův význam pro duchovní vznik a další evropské dění je, teď řeknu, takovou ošklivou věc. Skoro tak velký jako Platónův. Jo? Co jsem to teďka řekl? No, přiznal jsem se, že jsem platonik. Jo? Jako, že si myslím, že to, co udělal Platón, je důležitější. Jo? No, ale dá se to říct úplně obráceně, a nenaštvali bychom se na toho člověka. Je hodně lidí, nevím, jestli jich je víc nebo míň, záleží na době, který si myslí tuhle věc. Jo? V každém případě Aristoteles by bez Platona nic nebyl. Jo? Některé věci, které vidí Platon, Aristoteles nevidí, nemůže je vidět, protože vidí některé věci, které neviděl Platon. A to je to zvláštní, že když se na něco koukáme tímhle způsobem, tak některé věci vidíme líp, ale některé věci nevidíme. A když vyměníme ty způsoby, jo, tak je to naopak. A jo, to vede k jakémusi synkretismu pohledu a já jsem tady na jedné z těch přednášek, myslím v pátek, říkal, že takové poslední stádium vědeckosti před nějakými 40-50 lety americký epistemolog Gregory Bateson pronesl ve vědě nejkacířskější větu. Dva popisy jsou lepší než jeden. Oni se vzájemně doplňují. Ve vědě až do Batesona to vždycky bylo tak, že ten poslední popis vyvrací všechny ty ostatní. To všechno předtím jsou překonané omyly, protože pravda může být jenom jedna a ta je v tomto smyslu objektivní. No? Ideální, ano? Gregory Bateson k tomuhle účelu použil příklad binokulárního vidění. Tam to funguje, jo? Všichni vidíme binokulárně, každým okem vidíme nezávislý obraz. A ať máte ty oči sebe víc vyrovnaný, jedným vidíte líp a druhým hůř. Když vám optik měří ty dioptrie, tak vám to naměří vždycky. A to prosím vás v praxi znamená, že vy tím jedním okem, který je horší, nekoukáte, pokud vidíte tím druhým. Jo? Takže dalo by se říct, že kdybychom chtěli uplatnit to hledisko tradiční vědy,
tak bychom to jedno, to špatné oko, bychom zaslepili, aby nám to vidění nekazilo. No ale to by bylo pěkná blbost, protože díky tomu, že se díváme dvouma očima, tak vidíme stereo. Ti, co mají jenom jedno oko, vidí mono. Vy už dneska ani nevíte, co to je mono, ale zkuste si pustit nějakou svou oblíbenou skladbu mono a uvidíte, že to není ono. Mono není ono. Jo, ano. Jo, ten příklad je strašně dobrý. Jo, tahle ta... Nedá se říct, že by se dalo vidět kvadru stereo, jak jsem tady říkal. Jo? Tedy jako můžete vnímat zvuk, když přijdu na Dolby stereo do kina, jo, tak neslyším skoro nic, protože ten randál je takový a přichází na mě z tolika míst, že se úplně zblbnu. Já na to nejsem stavěný a já mám radši v obyčejný stereo, nebo dokonce, protože mám doma jenom jeden reproduktor, tak mám zvuk mono, který si pouštím k tomu uchu, kterým slyším o trochu líp než tím druhým a už to s tím doklepu do konce, ale jo, jako možná, že jestli se ještě někdy zrodím, tak se naučím poslouchat i Dolby stereo a jo. No, Aristotelův význam je tedy velký a to přesto, že on vlastně opustil tu platonskou epistému a v celém jeho díle se nevyskytuje ten termín péče o duši. Naopak ty tři pohyby do pohyby péče o duši přeměnil ve tři nové vědy. Dalo by se říci, že od Platona pochází věda v singuláru, od Aristotela ve věda v plurálu. Teď řeknu něco, co je neantické. Ten první ontokosmologický rozvrh Platonu se u Aristotela změní ve vznik systematické ontologie. To slovo ontologie je z řeckého to on, co znamená ono je. Jo? V Řecku se to slovo ontologie, je to tedy vlastně logie, věda, o tom, co je. Ano? Ontologie je věda o jsoucnu. Jo? Co jest jsoucno, ano? Je to moderní slovo až z 19. století, ale Aristoteles vysvětluje, co dělá ta první filozofie, tak říká, že první filozofie, neboli moderně řečeno ontologie, je to, co děláme, když se zabýváme slovesem einai v řečtině, slovesem býti, ano? A všechny takové vazby jako ontologická diference mezi jsoucnem a bytím. To tady hodně uslyšíte, jo? No, víte, to slovo jsoucno a to slovo bytí v češtině, víte, že to patří k sobě? Jo? Protože infinitiv od toho jsem, jsi, jest, je býti. A to býti je sloveso, ale zároveň to je v češtině taky podstatný jméno, jo? Bytí. Jo? Bytí je to, co je. Jo? A teďka bychom mohli tuhle věc vykládat. Z tohohle udělá Aristoteles tu metafyziku. Z toho druhého pohybu, péče o duši, v obci udělá Aristoteles nauku o státě. U Platona je to nauka o státě, ve které mohou filozofové existovat a který musí filozofové z těchto důvodů vést. U Aristotela to
tak úplně není. Ačkoliv Patočka v tom textu, na který se odvolávám, to takhle řekne. To je jenom proto, že v té přednášce neprovedl tu distinkci zcela důsledně. U Aristotela se z toho věda o státě stane tak, že provede klasifikaci. No, jak ji provede? No, zjistí, jaké jsou formy vlády, jo, empiricky neboli ve zkušenosti. A zjistí, že jsou v podstatě tři. Jedna je ta, kde vládne jeden. Jo? Pak může být taková vláda, kde těch, co vládnou, je několik. A pak je to taková vláda, kde jich je hodně. Dokonce, kde vládnou všichni. Jo? Máme tři kategorie. Tři třídy. A teďka, aby to opravdu byla věda, tak musíme říct, všechny ty tři formy existují tak, že v každé je jeden způsob vlády, který je správný, a druhý způsob, který je jeho karikaturou. Jo? Takže v té první třídě je správná monarchie, monoarche je jedno vláda. Jo? Monarcha neboli král, to je správná forma. Karikatura je tyranis. V Řecku je tyran ten, kdo není králem, ale zmocní se vlády násilím a vládne sám. Řečtí filozofové vždycky bojovali proti tyranům, ale tyrani byli ve svých obcích většinou poměrně úspěšní a často i milovaní. I když se vykládá ten příběh o Damoklovu meči, znáte to? Jistý Damokles lichotil syrakuskému tyranovi Dionýzovi prvnímu, že on vidí, jak je skvělý a jak ten jeho život musí být báječný, a že on by si chtěl aspoň na chvilku, aspoň na jednu hodinku vyzkoušet ten pocit. A to ti rád umožní. Posadí ho na své místo, nechá mu přinést víno a skvělé pokrmy a nad jeho hlavu zavěsí obnažený meč, visí na vlasu. A jednom tamhle ta kolegyně by půjčila vlas, má dost dlouhej, na ten by se dal ten meč uvázat. Doufám, že máte pevnej. No ale hoďte hodinu pod tím mečem, který když spadne, tak vám rozpůlí lebku. To je. Dneska by se řeklo, že to je adrenalín. Já to je opravdu takový antický adrenalín dosti drsné povahy. Není tam, to vyprávění nekončí tím, jestli mu tomu Damoklovi ten meč, ten tu hlavu rozsekl nebo nerozsekl, jo, ale jo, to tak už takovými příběhy bývá. V té vládě je to vláda aristokracie, kde vládne několik, to je hoj aristoi, jsou ti nejlepší. Je to vláda těch, kdo jsou v té obci ti nejlepší. Jo? A ta upadlá forma se jmenuje oligarchie. Oligarchie, oligo je několik. Oligarchie spočívá, jak se liší od aristokracie. No, o tom, že aristokraté jsou nejlepší, jsou přesvědčeni všichni, kdo nejsou hoj aristoi. Zatímco o tom, že ty oligarchové jsou nejlepší, to oni jenom říkají, my jsme ti nejlepší. Ukažte nám, jo, někoho, kdo je lepší. A v té vládě všech je upadlá forma vlády, která se jmenuje demokracie. Ano, a to je lůzovláda. Jo? Zatímco ta dobrá forma se jmenuje politeia,
latinsky res publica, věc veřejná. Ano? Tohle to provedl Aristoteles, protože on byl ze Stageiry. On žil v Aténách jako metoik. Metoici jsou svobodní Řekové, kteří nežijí ve svém městě, žijí v nějakém jiném městě, jsou tam tolerovaní, ale nemají tam žádná občanská práva. A já vždycky říkám, že Stageira, to je tak, to jsou takové, například se musím zeptat, jestli někdo z Horovic, abych neurazil. Já vždycky říkám, že Stageira jsou takový Horovice. Dajte se podívat, uvidíte, Horovice jsou docela prýma město, ale teda, pokud si představujete, že to je nějaké velkoměsto, tak to teda opravdu není. A Aristoteles byl z Prdelkova, jo? A v těch Aténách nikdy nemohl nabít plného občanského práva, jo? Ale provedl tu stratifikaci a napsal dokonce spis Aténská ústava. Tady už vidíte, co to je ten vědec. Ten vědec může zkoumat cokoliv, brouky, rostliny, nerosty, anebo taky státní zřízení, provede jejich klasifikaci, jo, a funguje mu to. Dělá to sine ira et studio, tedy bez zatížení. Zatímco Platón, ten byl Athéňan z nejlepšího rodu, jo, jako z jedné strany byl pokodravý, z druhé strany byl potomek Solonův, jo. Kodros byl legendární aténský král, který se proslavil tím, že když jednou Spartané oblehli Athény a bylo Athéňanům velmi zlé, podařilo se propašovat posla do delské věštírny, aby se zeptal bohů Apolona na to, jak to dopadne. Jo? A delská věštírna odpověděla obvykle svým dvojsmyslným způsobem. Zabíjili Spartané aténského krále, odtáhnou bez výsledku. Kodros, když se tuto jako král tu zprávu dověděl, co udělal? To nejlepší, co může takový král udělat. Slékl královský hábit, oblékl si hadry, předkýral, že je ožralej, dostavil se do spartského dostavil se přímo do ležení, vyvolal tam hádku a v té hádce ho zabili. Ráno vydali jeho mrtvolu Athéňanů a když se dověděli, že zabili krále, tak poslechli tu věštbu a odtáhli. Takhle jsou ty příběhy vybudovaný, ale jo, Platon má v té biografii, má, že tohle byl jeho předek z jedné strany. S takovýmhle kádrovým materiálem by se člověku dělala politika hravě. Jo? Na jedné straně by byl od Zemana, na druhý od Babiše. Jo? Nic jsem neřekl. Jo? Ano. Ta třetí, neptal jsem se, kdo je tady Babišovec a kdo je tady Zemanovec, ale už to taky nebudu dělat. Ten třetí pohyb péče o individuální duši je u Aristotela v jakémsi smyslu zachován, ale ne v tom spise Peri Psychés o duši. To je jakási filozofická biologie Aristotelova. Jo? Psyché je počátek života, jo? Jako něco, co způsobuje život v živé
bytosti u Aristotela. Ta nauka o individuálním osudu duše je spojena s etikou, která je předsíní politiky, takže je to také dokonce jaksi systematicky uspořádáno. U Aristotela by teda to bylo spíše tak, že začínáme od té etiky, a ta etika, napsal dvě etiky, jedna se jmenuje etika Eudemova, jedna se jmenuje etika Nikomachova, přičemž by se to mělo česky jmenovat etika Eudemovy a etika Nikomachovy, protože to je etika pro toho Nikomacha a pro toho Eudema. Takhle to vypadá, jako že to je etika, kterou napsal ten Nikomachos nebo ten Eudemos. A to jsou oba kluci, kteří se z toho mají té etice naučit. Neboť etika je způsob, jak vést svůj život, aby byl nejlepší. A je to v tom vědním systému Aristotela cesta k politice. Jo? Jinde jsme si říkali, že Aristoteles zná tři způsoby života. Jeden způsob života je bios apolaustikos, tedy ten život, který je poživační, zážitkový, jak vy říkáte. Jo? Aha, to není nic proti zážitkům a požitkům, jo? Ale nesmí se to přehánět. Arete, sofrosine, ctnost uměřenosti. Já jsem v té páteční přednášce jsem říkal, že jsem četl v metru plakát nejlepší dárek zážitek. Jo? No fuj, tak co? Upnout se na zážitky, to je něco takového jako ožírat se, drogovat a bulimie, jo? Já nevím, jak se to řekne. Bulimovat najednou, ale vyšší život je bios politikos, který u Aristotela je přeci jenom něco mnohem vyššího než ten apolaustický, ale taky se to má s mírou, i když o něm vypovídá už Areté Sofia. Ten život, který u Aristotela je nejdůležitější, je bios teoretikos, to je život božský, kterým se člověk, alespoň na chvilku, pozvedá na úroveň bohů. Na úrovně bohů Aristoteles dopadl podobně jako Sokrates. Na konci svého života v Aténách byl obžalován Asebeia bezbožnosti, stejně jako Sokrates, jo? Jenomže nereagoval jako Sokrates, protože Sokrates byl také dobrý starý Aténan a věděl, že zákony se musí poslouchat, a tudíž se nechal podle zákona popravit. Zatímco Aristoteles byl metoik, a co udělal? Zrhnul k Alexandru, teda na dvůr Filipa Makedonského, a stal se vychovatelem Alexandrovým. Jo? Dobré řešení, ale vlastně z hlediska filozofického to je dost problematické řešení, ale tady bylo to, že nad tím politickým životem je vyšší ten život teoretický. Ano, a ten teoretický život, ten se nedá vést jako na furt, protože ono, to božské, te bozy, žijí z čeho v Řecku? Nektaru a ambrozie. Jo? Nic jiného. Tím, že drží tuhle tu dietu, to můžete vyzkoušet, jako zcela nepochybně se potom nestárne. Všechny ty keci o tom, že budete nestárnout také po něčem jiným, to je není pravda. Ambrozii můžete zakoupit na Václavském náměstí ve Vodičkově ulici, je trafika Sherlocka Holmese, tam prodávají ambrozii ve dvou provedeních,
ale ona se nejí, ona se spíše pije, protože cikánsky, když kouříte, no, tak cikáni pijou cigarety nebo fajfku, jo, takže na ambrozii můžete pít, já jsem to zkoušel, mám pocit, já celkem rád kouřím dýmku, že jsem potom vždycky drobet omládl, ale jakože by mi to vydrželo, nevydrželo. Nektar můžete zakoupit u té holky, co tady obsluhuje tu kameru, oni mají doma obchod s vínama a dovážejí nektar ze Sámu, jo, jako pravý samský nektar, je to trochu drahý, ale jako, teda když toho dostatečně hodně vypijete, tak si budete připadat jako eudaimonia, je stav blaženosti, myslím, že se potom dostavuje, ale pak přijde normální kocovina. Jo? Dokonce v tomto případě dosti tvrdá, protože to je sladký. Hmm. Takže bozy, nektar, ambrozie, my se musíme obejít bez toho a proto musíme zestárnout a proto nemůžeme to teoretické mít furt. Jo? To je velmi důležitá věc. No a teďka teda, pojďme si říct, že vybudovat soustavnou nauku o různých způsobech bytí, které nestojí na téže úrovni, to je úkol velkého myslitele a v tomto ohledu Aristoteles se rozhodl, že z toho, toho Platonova odkazu jednu část vynechá. Platon učil, že ve filozofii nestačí technika myšlení. Aristoteles byl přesvědčen, že když techniku myšlení, které on říká logika, jo, když ji propracujeme do důsledků, tak nám k systematické ontologii bohatě postačí. Proto se snadno dá, když se Aristoteles je skvělá školní filozofie, jako no, byla podle Aristotela vybudována středověká scholastika, nejúspěšnější školní filozofie všech dob. Jo? A my si o tom ještě budeme také moci povídat. Dokonce po několika z těch letech, kdy scholastika vyšla z módy, se po prvním vatikánském koncilu na konci 19. století papež rozhodl obnovit scholastickou tradici, vyzval evropské filozofy, aby vytvořili novotomistické, podle svatého Tomáše, novotomistické myšlení filozofické a byl v té věci velmi úspěšný. Novotomismus se na minimálně 50 let poměrně slavně vrátil do filozofie a jako potom zase vyhasl. Ale dodnes v některých církevních řádech a na některých školách, když jsem byl naposledy ve Španělsku, tak jsem se šel podívat na Saragonskou univerzitu a šel jsem se podívat, kde je katedra filozofie a chtěl jsem vidět, že tam je ještě napsáno katedra tomistické filozofie. Ve Španělsku dlouhou dobu, ještě v pokročilém 20. století, na všech pracovištích, kde se provozuje filozofie, z tradičních důvodů je napsáno, že to je tomistická filozofie. Teď už to tam asi nebude, ale až budete někde ve Španělsku, což vy ještě budete, já už nebudu, tak se na těch univerzitách koukněte, jestli to tam ještě takhle mají. To mě docela zajímalo. Proč mě to zajímalo? No my jsme se kdysi
s Vencou Bělohradským, s tím slavným filozofem a mým kamarádem a spolužákem, jsme se hádali po vstupu vojsk o to, jestli bude možné zůstat na katedře filozofie, až tam bude napsáno katedra marxisticko-leninské filozofie. Jo? Oba jsme se hrubě mýlili v tom svém odhadu. Já jsem říkal, že až to tam bude napsáno, tak já tam nechci bejt. A Vence říkal, mě by to vůbec nevadilo, protože ve Španělsku a vyprávěl mi tuhle tu story. No, ale potom on zůstal v Itálii, protože napsal profesoru Sobotkovi, jestli může počítat na místo na katedře, a ten mu smutně odpověděl, že ne. No a mě ho tam tady vyhodili velmi rychlým způsobem. Ale trvalo jim to 3 roky, než přemohli odpor lékařů proti tomuto filozofickému, respektive politickému kroku. Tohle mi do té reflexe. Nepište, to sem nepatří, to je pro pobavení. Ano, tedy u Platona filozofie není filozofií, když je omezena na techniku myšlení. Ale podle Platona filozofie začíná tam, kde je něco vidět. Eidein je od viděti. Jo? Idea je uviděnost. Ne těma dle očima, ale těma očima, co máme, jakoby, kterýma vidíme kvadru stereo. Těma očima, kterýma vidíme, když řeknu, mějme ideu, mějme kružnici o poloměru 3 cm. A my ji máme. Těma očima ji vidíme. Jo? Jako, když řeknu, idea psa. Máme psa? Máme psa? Vidíme toho psa? To je zvláštní, že patrně každý vidíme jinýho psa. Já vidím Dalmatína, jo? Protože máme Dalmatína a ten pes se jmenuje Majda. Ale vy vidíte nějakého jinýho psa, nebo toho našeho puntiky, jo, vidíte toho, tu naši Majdu, ale my všichni vidíme psa a můžeme se potom o psu bavit, jo, a jo, pokud tam někdo vidí pokusa Miloše, jo, víte, kde to je Miloš pokus? To je náš zemřelý kocour, který straší v podatelnách. Jo? Zemřelý kocour Miloš Pokus je pseudostudent, a fotka je ten zesnulej kocour, a na něm Franta zkouší ty experimenty. Jo? Takže teďka, až proběhne to uzdravení té podatelny, pan inženýr Vaněk to slíbil po dušičkách, jo, zřejmě má hodně zesnulých, tak jako má teďka hodně práce, ale po dušičkách a Miloš Pokus bude do háje, takže pokud tam ještě teďka si ho dokážete najít, jo, tak vidíte, že Miloš Pokus za všechno může, protože on vždycky má výborný známky, Miloš Pokus. A tím pádem, kdyby Franta zkusil na Miloše Pokusu známku 0, tak zjistil, co to dělá, a všechny tyhle ty potíže jsme měli. On na něj vyzkoušel 3 a to fungovalo bez zla. No, tak stalo se. A takže musí být něco vidět, a teď je ten základní platonský problém. My máme základní nedorozumění, jemuž je vydána filozofie, jo, a z tohoto důvodu Platon říká, ode mě nebude nikdy žádný spis, jak se věci mají, protože máme jenom jedny slova a těmi jedněmi slovy musíme vyjádřit dvojí věci. Jedny ty, které jsou tady mezi námi a které
vlastně jsou takovým zvláštním způsobem a jedny ty, kterou se jsou opravdu ty ideje a plete se nám to. Jo? A s tím se nedá prakticky moc udělat. Proto řeč ve filozofii nestačí. A problém bytí je u Platona a od Platona. Problém pravdy. Neboť, jak jsme si říkali, co je pravdivé v Řecku, to doopravdy je. A tohle to doopravdy, co to znamená? No, znamená to prakticky druhý vznik filozofie a je to jeden z nejnapínavějších okamžiků v historii myšlení, tohleto objevení, že být není samozřejmost. U Platona to, že být není samozřejmost, otevírá problematika měřítka. Měřítko je něčím, co je od toho, co je tím měřítkem měřené, naprosto zásadním způsobem odlišné. Kdybychom neměli měřítka, která jsou neměná, trvalá, fungují vždycky, nepodléhají zkáze, nepodléhají žádné změně, tak bychom nemohli měřit. Jo? Dokonce, jako vzpomeňte si, v historii se dovídáte, že na každé radnici měli obtištěný loket pana starosty a to, ten loket byl míra, podle který se měřily látky. A někde měli starostu, který měl delší ruku, a jinde měli starostu, který měl kratší ruku. Tak tam, kde měli tohodle toho, bylo rozumné kupovat, kde měli tam toho, bylo rozumné prodávat. Sválně jsem neřekl, kterýho, ale jste obchodně nadaní, věděli byste, kde k nakupováním látek můžete zbohatnout, jo? Ale teď na to máme nepochybnou myšlenku, nepochybnou, neměný měřítko. Tohleto neměný měřítko v podobě iridioplatinového válce leží v meteorologickém ústavu v Paříži ve sklepě ve standardní teplotě 0 stupňů a leží tam už 230 let a nemění se. Jako my se tam kdykoliv si koupíte na šaty, tak si nedojedete do Paříže, abyste si to přeměřili, jestli vás neokradli. Ale tohle zavedla velká francouzská revoluce, která považovala sama sebe za akt, kterým se všechno, co bylo v bordelu, uvede do pořádku. Proto zavedli nový kalendář, poslali Lacondamena měřit kvadrant zemský do Ekvádoru a odvodili ty základní pojmy, jo, aby byly nepochybné. Ale ten problém objevil Platon, že my musíme mít idea, je v pravém slova smyslu měřítko, proto idea je furt stejná, zatímco věci se proměňují a my přikládáním těch ideí je dekodujeme. Ano, idealizace vlastně znamená vytvoření určitých fiktivních přechodů k limitě v jistých zkušenostech. Jo? Limitní myšlení. To objevili Řekové, když se zabývali tím, co je. Já jsem tady říkal ten Zenonův paradox půlení, jo? Nebo Achilles a želva. Jo? Tam vidíme, že jako v našem prožitku jsou určité limity, které nemůžeme překročit. Aby jsme překonali půlku téhle vzdálenosti, musíme překonat půlku té půlky, půlku té půlky, půlky, tudíž se ani nehneme z místa. Na druhé straně, když už skoro máme tu želvu, tak potřebujeme v nejbližším okamžiku překonat tuhletu, ale nejdřív musíme zase
půlku. A i když ji překonáme tu půlku, pak musíme překonat půlku té půlky a my se jí budeme nekonečně blížit, ale vlastně stejně nekonečně se vůbec nehneme z místa. Jo, to je paradox a jako strašně silný, to, že jistý Diogenes ze Sinope, když tohle to někdo vykládal v Platonově akademii a on byl náhodou přítomen, protože v sudu bylo tenkrát moc sucho, nebo já nevím proč, jo? Tak Diogenes v tom legendárním vyprávění stál a říkal, ty si tady demonstruješ pohyb, že není. Jo? A co jsem to teďka udělal? Přejde po místnosti. No to je argument typu, že když dostanete v šachu mat, tak chodíte figurkách někde, ten tvůj mat. Jo, tak. Jo. Tudy má cesta nevede. Idealizace znamená vytvoření něčeho, co neexistuje. Ale Platon tuhle tu věc obrátil a tvrdí, že to, co na základě čeho měříme, je něco takového, co je víc než to, co pro nás je. A tahle ta zvláštní věc, že měřítko toho, co jest, tedy měří to, jak se věci ukazují a musí být svým způsobem pravdivější a jasnější než to, co se tímto měřítkem měří. A to je idea. Idea je identická sama se sebou, je stálá, umožňuje se nám vrátit se k něčemu, jakožto k témuž. To znamená, umožňuje nám nebýt dementní. Dementní je člověk, který dneska neví, co říkal včera. Jo? Ale když máme ideje, tak můžeme tu demenci odstranit. Jo? Jinak všichni žijeme jako dementi bez ohledu na to, jestli už jsme se zpřátelili s tímhle tím, jak on, jak jsem zapomněl, jak se jmenuje ten Alzheimer, jo, Alzheimer. Ja, no. Ano, matematika je tedy pro filozofii modelem a ta nauka o dimenzionalitě je velmi důležitá záležitost. Jako, to tu teď nechci a nebudu opakovat, ale rád bych, ještě mám 30 minut, to je dobře, rád bych řekl, že to Platonovo úsilí, ta hierarchie, kterou jsme si tu představili od nejvyšších principů přes ideje a matematická čísla až přes duši, k těm proměnlivým tělesům světa, ve kterém žijeme. Tahle ta záležitost vymyslet tu genezi vytvořitý formou diairesis je založena na myšlence vidět ty první nejvyšší principy tak, že jeden z nich má význam formy, a to je jednota, druhý má význam něčeho, co jenom rozmnožuje a co je jenom tu jednotu jakoby omezující, oslabující, něco, co rozdvojuje, rozmnožuje a je oponentem té prvotní jednoty. Jo? Oba ty principy jsou v jakémsi smyslu aktivní. Jeden směřuje k tomu, co nikdy nemůžeme prožitkově dosáhnout limitně k tomu jednomu, které je nejvyšší, nebo k tomu jednomu, které je nejelementárnější, ale v obou případech k jednomu, zatímco to druhé rozmnožuje, kopíruje, ale jako nikdy se v tom rozplizávání, rozmnožování nezastaví. Ano, monas, tohen, jednotky a na druhém smyslu dias, neurčitá dvojice velkého a malého.
A element, který má v tomto vzájemném napětí iniciativu, je spíše ta jednota, protože jednota v sobě obsahuje rozmanitost, ale teprve, když je rozmanitost sjednocena, máme před sebou něco takového jako číslo. Typ je něco takového, co má určitou podobu. O tohle běží. Podoba, to je idea. Jo? Ideje jsou prapodoby všeho. A teď přijde něco takového, co jsou linie a plochy a tak dále. Analogické vyšší ideje. A pak přijde něco, co je analogické ploše, a to je duše. Duše je kružnice, stojí principiálně uprostřed všeho jsoucna a všem, o čem jsme hovořili, principy, ideje jakožto čísla, ideje jakožto lineární vztahy, to všechno patří do oblasti neviditelného a ještě duše tam patří. Jenomže duše se liší od toho viditelného i neviditelného tím, že je na pomezí. Duše je hranice mezi viditelným a neviditelným. A má tu zvláštní privilej, že skrze ní přichází do jsoucna pohyb. Duše je to, co ručí za pohyb všeho. A proto máme nejvyšší duši světa, pak máme tu nižší duši obce a pak máme tu nejnižší duši individuální. Jsou to kružnice různých poloměrů. A to pojímání, jímž duše světa pojímá, víte, to sloveso pojímat, jo, to má sexuální smysl, jo, jako kanec pojímá svini, jako zatímco muž pojme ženu za manželku. A ta duše, to je stejný, jo, myslí se to takhle. Moje žena by mě zase kádrovala, ale to není politicky nekorektní. Duše světa pojímá svět a jo, jako to pochopit někoho, znamená tohle to pojmout ho, protože od toho pojímati je jaké slovo? No pojem. Pojem je od toho pojímati. No, když něco... jo, už jsem to tady říkal o tom docentu Mlezivovi, když to splet, to odvozování logické na tabuli a potom říká, no to jsem to teda zase jednou krásně zmrdal. Jo, a teď se otočil zpátky červený, všichni byli červený, tenkrát byla úplně jiná doba, jo, a rozpaky, a on říká, skurvil jsem chtěl říct, jo, ale to zmrdal tam bylo úplně správně, protože jako ten pojem se mu zboural, jo, jako to se nepovedlo. A ten pojem znamená rozumět soucnu, pojímání má konkrétní podobu, a to je rozumění i soucnu. I při tom pojímání manželském nebo nemanželském je důležitý, abyste tomu rozuměli. Jo? Není to takový hercperc jenom. Jo? Duše se uvádí v pohyb tím, že rozumí. Duše přece myslí, víme, ale myšlení se formuje v soudech, a soud v tom filozofickém slova smyslu znamená říci o něčem něco jiného. Můžeme říci větu, Sokrates je filozof, také můžeme říct, že Sokrates je fotbalista. Přičemž řekneme-li ty dvě věty, myslí se tím totéž? No nemyslí se tím totéž, ale v obou případech se myslí něco skutečného. Sokrates, ten, co umřel, byl
fotbalista, a to je, byl filozof, zatímco fotbalista Sokrates ještě neumřel, ale je to brazilský zubní lékař, který kdysi hrál na výborné úrovni fotbal. Už je to dávno a vy jste o fotbalistovi Sokratovi nikdy neslyšeli. Nebo někdo slyšel? Tak teď to víte, že Sokrates byl také filozof. Ale můžeme také říci větu, Sokrates je pes. Jo? A možná někdo máte doma psa, nebo si pořídíte psa, kterému dáte. Ale v každém případě to je Sokrates. O tom říkáte, je něco jiného. V jednom případě filozof, v druhém případě fotbalista, v třetím případě pes. A rozumíme tomu. Jo? Rozumíme, že to není to stejný. Jo? Fotbalista není filozof, i když je v obojí vodf, proto jsem si ten příklad vybral, jo, v češtině, ale v jiných jazycích ne. Vít, tedy myšlení se formuje v soudech a to jiné nesmí, je to teda schopnost říci o něčem, že to je něco jiného, a to jiné nesmí zůstat vůči tomu prvnímu cizí. Vyjdeme od nějakého subjektu, my tomu subjektu říkáme v gramatice podmět, podmět se latinsky řekne subjekt, a přiřadíme mu nějaký predikát, sloveso. A pak to můžeme spojit a můžeme se touto cestou vrátit k tomu subjektu. A vyjít pak k dalšímu termínu a pak se zase vrátit a něco takového jako tento pohyb má cirkulární povahu vždycky. Vždycky je to vlastně jakýsi kruh. A takhle tedy myslíme, a proto Platon může říct tu větu, jak jsem jí tady říkal. Duše je hranice, pod hranicí jsou viditelné věci a duše je zároveň doménou matematických čísel a útvarů. A ona nám umožňuje nahlédnout do té říše ideí. Vyprávěli jsme si tady ten příklad anamnézis, tedy toho poporodního šoku, když duše se nehodou vzdálí z orbity, vtělí se do lidského těla, zapomene, co předtím zřela, a filozof, jakožto porodní bába, procesu vzdělávání vyvolá zpátky to, co už jste viděli. To je ta platonská mytologie. Ano, matematické pojmy mají na rozdíl od idejí čísel, to je dvojnost, trojnost, čtvernost, paternost, ale není jich moc, maximálně 10. Jo? Zatímco jinak jedničky, dvojky, trojky, čtyřky, pětky a tak dále mají spoustu, to, s čím se počítá, Řekové počítali s jedničkama, dvojkama, trojkama, čtyřkama, pětkama. Nepočítali. Jo? Řekové používali místo číslic písmena. Jo? A už jsem tady říkal, že písmeno alfa znamená jedničku a že to je mateřské lůno. Zase jako, jo, to jsem si nevymyslel. Zatímco písmeno beta je falus. Jo? Dvojka. A dohromady mateřské lůno a falus je gamma. No souhlas. To je, prosím, oni vás všude učili tu sexuální výchovu, že jo? To už teďka je předmět, za našich časů to nebejvalo, ale to vám měli ukázat, ta sexualita je vložena do této staré tradice, dokonce proto, když se učíte algebru, tak vystačíte s tím víceméně alfa, beta, gamma, no delta nevím, co je, jo, ale
To bych se podíval, no, ale to nebude už mít žádný takovýhle bezprostřední smysl. Delta bude nějaký čtverec, jo, ale no, leda bychom ho trošku zmršili a udělali bychom z něj koso čtverec, ale to by bylo tak pro pana prezidenta. Jo. Pryč od toho. Ano, tak. Tedy, pro tuto sféru duše existuje tělesný svět, který má v sobě charakter pohybu, stálé změny a nedostatečné identity. V tomto světě se nemůžeme zorientovat, musíme se zorientovat v tom světě ideálním, abychom tady mohli přežít. A z tohoto důvodu tento svět není takového řádu, jako ten svět ideí, je inferiorní vůči tomu předcházejícím. Je jako nižší. Není to ten pravý svět. Když čteme Aristotelovy spisy, tak nám často připadá, že ustavičně slyšíme ozvuk Platonových nauk. Dokonce jenom stěží rozlišíme, že to je něco jiného. A věda existuje stejně u Aristotela jako Platona jenom o všeobecném, o obecninách. Aristoteles zrovna tak jako Platon hovoří o eidos, i když mu neříká idea v češtině, ale říká mu tvar a tvaru jako o tom, co je podstatné na každé věci. Aristoteles je svého druhu platonik, ale když si uvědomíme, že Aristoteles škrtl ten základní moment způsobu bytí, který u Platona funguje jako systematické vodítko, pak teprve vidíme, co se stalo, když Aristoteles vystoupil. A to už jsem tady párkrát řekl. U Aristotela matematika není modelem a Aristoteles se odvážil k této drzé revoltě vůči svému učiteli. A v důsledku toho, že se toho odvážil, z jeho učení žádná filozofie péče o duši nevyplývá, respektive nepoužívá tuhletu terminologii. Co totiž znamená péče o duši? Péče o duši znamená chtít být sám sebou. Být tam se sebou v jednotě. A v této jednotě člověk, každý jednotlivý člověk, původně a nejčastěji, jak by řekl Heidegger, od počátku není. My se furt jenom rozptilujeme a dostat se z toho rozptilování k té identifikaci, to je úžasná práce a je to práce jako na celý život. Zatím stojí ten impuls k jednotě. Aristoteles tuhletu platonskou zkušenost nemá. Patočka říkával, že u Aristotela nastává návrat do jeskyně. Dokonce, jakoby Aristoteles vlastně ani z té jeskyně nevylez. Jo, jako, to je ten mýtus o jeskyni, kde jako všichni žijeme zajati tím nepravým soudcem. Pro nás to vyprávění má takovou neodolatelnou podobu, že v antice té televizi rozuměli jinak a líp než my, ale ono to s tou televizí v antice nebylo nijak žhavý. Ten obraz je jako velmi primitivní a to, co televizní diváci mohou v té antické jeskyni u Platona zažít, to je velmi podobné, co je zážitek toho televizního diváka. Taky to pro toho, kdo na to není zvyklý, přijde jako úplná kravina, úplný nesmysl. Včera jsem si otevřel v mobilu novinky a víte, co bylo, jak mi to říká ty nejdůležitější zprávy dne?
A na prvním místě bylo, že z toho Stardant, nebo jak se to jmenuje, vypadla tato Monika K., nebo jo, já vůbec jako vím, že to je nějaký blbý hopsání ve dvojicích a že do těch dvojice nechávají najmout zřejmě za nějaký fantastický honorář různý slavný lidi a pak tancují a někdo je vyhazuje podle toho principu cyklistického závodu, že vždycky ten poslední vypadne. Jo, ale nikdy jsem to neviděl, nikdy to neuvidím, ale překvapilo mě, že to už je teďka nejdůležitější událost dne, jo, co se stalo. Dneska je tam, že prezident měl ty zprostárny dopředu připraven. Jo, no, to jsou ta... A oni ty vězňové v té jeskyni soutěžejí mezi sebou v tom, že odhadujou, který nádoby ponesou ti skrytí otroci, aby vrhali stíny na projekční plochu, jo, který je teďka, uzavírají sázky, kdo to jako zná lepší, kdo umí líp ten televizní program. A když se ten navrátivší se vězeň, který vylez na, nebo vytažen na to světlo sluneční, vrací se zpátky do té polotemnoty, tak on nevidí nic, teď ztratil schopnost rozeznávat ty předměty a zároveň vyšel ze cviku, takže když je chce o něčem přesvědčit, tak on říká, tak nám řekni, co půjde teďka. Aha. A on ví prd, ani to nevidí, takže ho vyženou, respektive zabijou, když je od toho, tak jako naložíme s člověkem, který nás vyrušuje od napínavého televizního přenosu utkání druhé anglické profesionální ligy nebo zápasu žen v blátivé louži, jo, což je obrovská seronda a zároveň je to takový jako sexy, perverzní, že oni se mlátěj, tak jsou mokrý a pod tím je to všechno líp vidět. Ano, no. Tedy platonská jeskyně, to je ta péče o duši, která směřuje k jednotě a identitě a používá přitom měřítek, který ji orientují vejsoucnu. Pro Aristotela se ale celá filozofie musí odehrát v platonské jeskyni, a to nutí Aristotela, aby se do jeskyně vrátil, říká Patočka, ale nenásilně. Já říkám, aby z té jeskyně občas vykoukl, ale byl rád, že je rád, jako smrádek, teploučko, je tam co jíst, zatímco venku, možná je tam krásně, jsou tam vidět pozoruhodné věci, biosteoretikos, ale dýchat se tam nedá. Jo, k jídlu tam taky nic není, takže občas využiju toho, že mám ty pouta volný, nejsem ani otrokem, jo, a tu a tam se koukám ven a dokonce si o tom dělám poznámky, ale žiju v jeskyni. Ano, vidí rozdíl mezi soudcem, tedy Aristoteles, a tím, co tvoří jeho bytí, ale on se to bytí snaží spojit s tím soudcem. Kdyby se mu to povedlo, tak ten ústřední platonský systém, problém, že máme dvojí soucna a jenom jedny slova, když se to Aristotelovi povede dát je dohromady, že se soucno nebude zdvojovat, tak je ten problém vyřešen. Potom to, co jsem tady říkal, že Aristoteles si myslí, že když reformujeme logiku a teorie soudů, to je aristotelská teorie, to vymyslel všechno Aristoteles. Jo? Teorie soudů je ta metoda, jak vlastně umožnit, aby ve filozofii existovaly spisy. Dalo by se říci, že zatímco Sokrates nic nenapsal, Platon jako by byl radši, kdyby nemusel nic napsat, ale nechal nám jenom takový etidy, podle kterých se naučíme problematizovat, Aristoteles udělá z filozofie něco takového jako vědu. To neviditelné, ale proto, aby se soucno
nezdvojovalo, se musí zhroutit. Neexistují už žádné samostatné ideje, ideje přestaly být separátní, oddělené od věcí. Ideje jsou, ideál je ale v tom konkrétním předmětu nebo člověku, nebo zvířeti. Existuje měřítko, které nám říká, zda je něco, nebo to není, ale není absolutní. Jo? Je jenom přibližné. To měřítko je odlišné od jednotlivé věci, ale vlastně principiálně od ní odlišné není. Stačí, že se na něm shodneme, že to měřítko funguje. K tomu, abychom mohli měřit soucna bytím, tvrdí Aristoteles, není potřebí rozvrhovat transcendentní rysy v jiných soucnech, které mají funkci odhalovat. Ukazovat věci v tom, čím jsou, to znamená mít schopnost rozumět, vidět, chápat. A chápat můžeme jenom dvojí vlastně. Že něco je a co je to to, co je. Proto ta proté filozofia je to zabývání se slovesem býti. Platonská myšlenka, která je tady skritizována a posléze Aristotelem opuštěná, ale zůstává pro Aristotela plodnou, neboť je předpokladem pro to, co se u Aristotela stalo. Ta možnost objevená Aristotelem je geniální náhled. Téměř tak geniální jako ten Platonův. Je možné, že Platon v jistých věcech vidí hloub než Aristoteles, to teda nepochybně, ale vidí také Aristoteles možnost, kterou Platon nevidí. To také nepochybně. A to na základě problematiky, kterou kdysi rozvrhli Sokrates a Platon, totiž na základě toho problému měřítka. Problém měřítka, problém shody se sebou samým v procesu měření. A je tedy docela pochopitelné, že v otázce principu soucna musí navázat Aristoteles na Platona a že si ten protiklad látky a formy, hyle a morfé, od Platona vypůjčí. U Platona je látka formovaná zde v našem světě v podstatě prostor naplněný chaotickým pohybem. Co se to tam pochybuje, je těžké říci. Platon to naznačí tou metaforou zrcadlení. Jde fakticky o geometrické útvary, které se zrcadlí zkresleně. Vzpomeňme si, že platonské živly se od sebe liší různým tvarem svých základních tělísek. Země má kubus, oheň má tetraedr a tak dále. Mluvili jsme o pravidelných mnohostěnech. Každý si ťukne do počítače na pravidelné mnohostěny a podívá se na ně. Aristoteles má rovněž tuto dvojici látky a formy, ale u Aristotela není vidět látka a forma v hierarchii způsobu bytí, ale snaží se vidět každou věc v jejím vnitřním svérázu. A ten spatřuje tam, kde se věc odhaluje ve své pravé podobě. A odhalování věcí v jejich pravé podobě, to je ten pohyb od skrytosti její vlastní podoby, je to pohyb ukazování se věcí a v podstatě je to pohyb, který nám umožňuje pochopit věci v pohybu. To je genialita toho Aristotelova záměru. A tento pohyb je pohyb ontogenetický a podle Platona se dá pochopit jako pohyb ontologický. Tento pohyb zde u nás je předmět mytologie u Platona. Ale
u Aristotela to bude vědění. Jak tuhle věc Aristoteles udělá, to si necháme na příště. Nepovedlo se mi to tam vtěsnat, je to škoda. Já jsem vám chtěl ukázat, že bohové jsou to, co zbyde pro Aristotela z toho neviditelného světa. A oni ty bohové jsou u Aristotela jako viditelní, i když jsou vlastně neviditelní. Jsou hvězdy. Příkladem Boha je u Aristotela hvězda a to je důvod, proč proti němu byl zahájen ten proces Pasebeja. A ty hvězdy, bozi jsou individuální bytosti z dobrého důvodu, totiž, že musí být uděliteli pohybu. A uděliteli pohybu musí být jedna bytost. Prvotní hybatel. Jo? Tedy to, co se děje v tom uzavřeném světě, v kterém žijeme, je pohyb, který je udělen ze zhora těmi prvotními hybateli. Amen. Jo? Děkuju vám za pozornost a nashledanou v pátek nebo v pondělí. Ano.